Ahoj, tady je Radek z kanálu Radků svět. Teď bych se s váma chtěl podělit s aktuálním zážitkem z výletu. Vyhákla se mi lodička z Camelbacku, tadyhle takhle s tou uchycení mi to vyjelo. No a celý 2-litrový Camelback se mi vylil do baťohu. Takže jsme na 3denním vandru kolem Střely, chybí nám ještě jedno přespání. No, já tamhle suším spacák. Tamhle suším všechno v oblečení, protože mi to vyteklo po zádech. Nateklo mi to do hamaky. Tarp je mokrej, a to nevadí. Batoh. Celý prolitej vodou. Nevím, ještě tady je vidět, jak tam stojí voda možná. No. A tak když už to tady takhle mám, tak si sama podělím, co nosím v baťohu. Když už to mám teda všechno venku. Takže batoh. Penguin Explorer 75. Nalgena na každé straně s pítkem. Mikina, triko. Tady teda kalhoty, tamhle suším triko, tamhle suším hamaku. Tady suším tarp. No. A co mám v tom batohu ještě dál? Takže klimitka, karimatka, stativ, bunda, nějaký to jídlo, dva travelanče, na každý den jeden, kapesničky, obal na GoPro, tady figelice, něco na spaní, nějaký spotky a tak, tamhle lihovej vařič v kapse, další jídlo, protože jídla není nikdy dost, lékárnička. Tady mám taky jídlo, nějaké sušenky, něco k snídani, nějakou ovesnou koši. Náhradní kalhoty, tam v pytli nějaký náhradní trika. No a pak tady mám tu horní kapsu z batohu. Tam mám líh, nějaký drobnosti, co člověk nosí sebou. Peněženku, klíče, čelovku, ubrousky. Tady má batoh kamarád, to je Decathlon, ten tam má podobné věci. Akorát tam má teda dekatloní hamaku, dekatloní karimatku. No, tady takhle sušíme, no. Pravděpodobně to neuschne, protože 2 litry vody jsou 2 litry vody. A ze spacáku už jsem vyždímal poctivý litr a stále to teče, no. Tak nevím, no, dám tomu půl hodiny, jak to bude vypadat, no a pak asi teda na vlak, no. Takže, já nevím, no, já vám tam prostřihnu nějaký teda hezký záběry, co jsem natočil po cestě a tím se teda loučím. A dívejte se příště, no, odběr, like, sdílení, však to všechno znáte, no. Tak děkuju mockrát za sledování a ahoj. Čau.